Dobrý den, děti. Svítí svíčka, už nám svítí. Už nám chybí jedna za chvilku budou Vánoce. Děti, máte rádi Vánoce? Já mám teda děti, které Vánoce rád. Protože Vánoce to je stromeček. Už si napsal Ježíškovi, to já taky. Ale víte, co ještě k Vánocům děti patří? Nejenom stromečky, nejenom dárečky, zlatý prasátko, cukroví, ale hlavně, a to já mám nejradši na Vánocích. Víte, co to je? Nejsou to ozdoby. Jsou to pohádky. A děti, máte rádi pohádky? Opravdu máte rádi pohádky? Já mám teda jednu pohádku, tu se rád, ale ta už je hodně stará. Ale kdybyste chtěli, tak já vám tu pohádku budu vyprávět. Chcete? Tak, já teď si musím najít tu starou knížku, to je po mý pravabičce. Tak, já se vždycky otevřu právě. Teď to musím nalistovat, ale protože před těma Vánocema už je zima, tak já si takhle vezmu teku. Jo, já si vezmu. Tak se zabavím. Jo. A mě je teplo. Ty mám taky teplo, děti. Ale teď začínáme. Tak to vám bylo jednou, ale to už je předávno byla černá noc. Všechno úplně spalo. I zajíci. Tonda a Matěj. Tu noc si ustali pod vysokým smrkem. Spalo se jim náramně. Dokonce i, legračně chrupali. Vy se asi děti divíte, ale je to tak. Zajíci se stůl maskají, a to protože mají pořád chuť na sladkou mrkvičku. A jak tak spali a chrupali, děti z ničeho nic přelekal Áližel. Půlnočního hodinu anděl se radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Mačeně, Pastýři, stávejte, pospěšte. Ježišu, to je zase ten náš Mačej. Zase se mu zdá o mrkvičce. Tak Mačeji, vstávajú. Zastav se a poslouchej, ty strašky jeden. Já nejsem žádný strašpitr, abys věděl. Já jsem se chtěl jenom trošku naběhnout. No, je naběh. Žádný apetej, on dojede, a proč mě vůbec budil? No proč? Protože nad tím naším smrkem jsem viděl poletovat husu a ta husa zpívala. Myslíš teda, to tam bylo lepší? Kdo to jak těžik viděl, aby husa zpívala? No,
Viděl jsi? Strašidlo. Viktore, krása. No, to pouze. Co to říká? Milý zajíčku, já nejsem husa. Já jsem děl. Cukě. Je to manžel. Já se tam nebojím. Nebo ty do mě nevidíš, že jsem z toho sledu celý pochromaný. Promiň, Andělíčku. Hele, a když ty si spad z toho nebe, když ty si sletěl z toho nebe, umíš ty taky něco zaspívat? Mami, mám zaspívat písničku o té velké novině, která se udává. No a poslouchej. Gloria, Vlastně, a to my nerozumíme. Takové zpěvy nás nevyučí. My jsme jenom obyčejní zajíci, ale vůbec nerozumíme. Tak nám to řekni po naše. No. Já to zkusím teď. Tak, v městě Betlémě se narodilo děťátko. A to děťátko se jmenuje Ježíš. A ten až vyroste, tak se bude starat o zvířátka a lidi, aby se měli dobře. No. A tak my to povyšili do Betléma, aby jsme tu děťátko pozdravili, že jo? A nikam se nejde. No, protože neznáme cestu, ne? Ty to známe akorát tady, doma. To je jednoduché. Dovede vás tam naše andělská hvězda. Podívejte už přilétá. Nazdar zajíci, říkají mi kometa, budu vám svítit na cestu, na cestu, na cestu. No já už od léta z kometu vás zanechám, protože letím zvěstovat tu velkou novinu celému světu. Ahoj, Anděli. Nazdar, Anděle. Ty kometo, poslyš, jak je to daleko do toho Betléma? No. Kousek cesty to je. Co budeme dělat? A víš co? My si na tu cestu zaspíváme, aby nám to někdo říkal, že no, když tady máme opravdu. A opravdu, zajíci běželi za tou krásnou kometou a cestou si začali zpívat jednu naši krásnou koledu. Jak ona se tehdy jmenovala? Pásňovce Valaši. Umíte jí děti? Tak si se nám zaspívejte. Zajíci Tonda a Matěj běželi a to vám, vy mi to nebudete děti věřit, ale potkali krále a kráčel tamhle od východu. Víte, pane, kam pak tu jdete? Co pak tu nesete, no? Já jsem dělal kašpar. A přijel jsem od východu. Anděl mi zvěstoval, že v Betlémě narodil Ježíšek, který bude v budoucnu vládnout všemu lidstvu. Tak jsem můj povolnit.
jenom nevím, kudy cesta vede. Jednoduše to. No, jestli chcete, pojďte s námi. Vede nás tam naše hvězda kometa. Ano, bude nás víc, ale budeme se vám zlého nic. A nemáte náhodou mrkvičku? No, mrkvičku sice nemám, ale... S tou mrkvičkou, to nežebraj, to se nehodí. Jak jsem řekl, mrkvičku sice nemám, ale já mám zlato. A to je k jídlu. Není to k jídlu. A to je přes příliš tvrdé. Samozřejmě, to musíš nejvíc uvařit, ne? Vidíš, vám budu muset povědět, co to vlastně za to je. Jo. Ale to by zajíci a král Kašpar se vydali společně na cestu do Betléma. Cestou si povídali o zlatě a poté, aby jim ubíhala cesta, si zpívali do trochu. A zpívali si už tu koledu, kterou jsme si zpívali. Najednou vám tamhle na cestí potkali druhého krále. Den, ale kam pak to jdete? A co pak to tam máte, co pak to nesete? No já jsem král Melika, to kráčí od západu. Anděl zvěstoval, že se v Betlémě narodil Ježíše, který byl jednou pánem všeho lidstva. Tak se mu jdu poklonit. Jenže nevím, jestli vůbec kráčím správnou cestou. Jenom ale kolego, i já kráčím do Betléma. Představte si, že moji průvodci jsou tito dva rozkorující zajíci. Ale hlavně hvězda kometa, prosím. Jestli chcete, můžete jít s námi. No, Bude nás víc a nebudeme se vás zlého nic. No. A nemáte náhodou mrkvičku? Radši jenom lekem. No, jenom nedej. Já kdybych měl mrkvičku, neváhal bych a hned bych mu jednu dal. Vidíš? Já však nesu Ježíškovi drahé kameny. To je jídlo. Kdo to kdy slyšel, aby se jedlo drahé kamení? Samozřejmě, to se musí nejdřív naložit jako okurky. Nakládají okurky. Já mám ze všeho nejradši. Tak jak tady na vás koukám, asi vám budu muset vysvětlit, co je to drahé kamení. A opravdu, král Kašpar, Melika a zajíci se vydali společně na cestu a povídali si o tom, co je toto drahé kamení. Poté, aby jim cesta ubíhala, si dobrotu zpívali a dokonce s nimi zpívala i kometa, která jim ukazovala cestu do Betléma. A i my si zaspíváme písničku, která vede do Betléma. A jak tak Honda a Matěj s králem Kašparem a králem Melikarem pospíchají do Betléma, najednou vidítáme vzadu říkáte třetího krále. Ten král
jdete a nejste vy náhodou taky nějaký král. A proč je tak upálete? Já jsem král Baltazar a přichází od nich až z daleké Afriky, kde slunce celý den od rána do večera pořád svítí. A proto jsem popálen, ale nečerný. Anděl mi pověděl, že se v městě Betlémě narodil Ježíše, který se jednou stane pánem celého města. A tak se mu poklonit. Jenom nevím, jestli kráčím po správné cestě. Milí králi Černé Afriky, já král Meřikan. Tady král Kašpar, kráčíme do Betléma poklonit se Ježíškovi. Ženský. Pojďte s námi, no. A vy teď nás tam povede? Tito dva úžasní zajistci. Ano, pojďte s náma, bude nás více, nebudete se vám zlého nic. A vy máte náhodou chvíličku? Už ona pojď. Jinou milí zajci, mrtvičku zrovna nemám. Nesí Ježíškovi darem vzácné maso. Ale když mi ty masky vrátíte, možná by to tedy je to vzácné. U nás v Africe si nám popíčku. Jo, šlupáme, krev. Jedna omačkaná africká mrtvička. Tu je banán. No jo. Hej, které máte v té Africe chutě? Vždyť je to hořký, to není jídlo. Napřed musíš před pokušitím banán oloupat. A něco loupat nebude. Banán se schová, však se nám bude hodit. A jo. Tedy přátelé, vyražme vzhůru do Betléma. Tak. Počkejte tu chvíli na mě. Musím ještě ukázat cestu pastýřům. Ovečka, za minutku jsem zpátky. No, jenom ta minutka je trvala věčně. Jo. A já mám nápad. Budeme však nás najdeme. A doma. A tak králové a zajíci šli a šli. Za chvíli se přiblížili až ke království, kterému vládnul zlý vlk Herodes. Já jsem byl Herodes, pán a král celého světa. Každý mě musí poslouchat. Všechno se přede mnou třese. Když já, vlk Herodes, řeknu třeba k obědu chci 2 zajíce, než napočítám do 5, sami přihodsají do mé královské damy. Nevěříte? Tak počítejte se mnou. 1, 4. Jsem se spletl, no. Tak ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5. Ono to funguje. Tamhle vidím 2 zajíce a nějaká divná individua. Dobrý den, pane. Ježiš, to je moc. Nic se neboj, maličký. Já jsem hodný vlk Herodes. Přece jim hned neřeknu, že je všechny sežerou. A co pak vás přivádí do mé království? Prosím, my 2 zajíci tedy tím Matěj a já Fonda a tady král Kašpar, Meřikan Baltazar, jdeme prosím do Betléma. To by člověk neřekl, co je na světě králů. Ale největší král jsem tady já, vlk Herodes. Milý krále Herodes, přijej se k nám a putuj s námi do Betléma, že se na středně narodil dítátko, které bude v budoucnu spravedlivě vládnout všemu. Je to král spasitel, a něhož není. Vezmi dali
Pojďte s námi do okolí malého děťátku. Jmenuje se Ježíš. Já jsem největší král a pán tohoto světa. Kdo mě nebude poslouchat, tak to sežeru. Já se tedy sežrat rozhodně nenechám. Já se tě teda taky nebojím. Ty, Lukáku! Rychle! Slyšeli jste to? Ten zajíc mi řekl hlupáku. Já jsem z toho úplně oplavený. To se mi ještě nikdy nestalo. Ale počkejte, já vás dohoním. A opravdu, zlý král Herodes byl tak vyvedený z míry, že si nestačil všimnout, jak zajíci a 3 králové utíkají za jeho zády pryč z Černého království. Utíkali z Ribre po závod. A to víte, Herodes si to nenechal líbit a za chvíli začal zajíce a 3 krále pronásledovat. Jen počkejte, já vás dohoním a to bude tanec. Kde jsou? Hej, vy co tady sedíte? Kam běželi ty dva zajíci? Neviděli jste je? Tak já je hodem dohoním. Přátelé, zastavme se alespoň na chvíli. Už nejsem žádný mladík, ani žádný zajíc, jako byla, abych mohl tak rychle běhat. Potřebuji si aspoň na chvíli odpočinout. No a taky byste měli trošku posvačit, ne? No, prosím, teď se nám bude banán od krále Baltasara podívej. No. A opravdu, všichni se na chvilku zastavili, oloupali banán, podělili se o něj a za malou chviličku zbyla z banánu jenom šupka. Ježiš, to bylo dobrý. A co teď budeme dělat s tou šlupkou? Vezmeme si ji sebou. Může se nám ještě hodit. No, to by mě zajímalo, k čemu vám ta šlupka od baránu. Dobrý zajíci, jak se třeba. Já, tamhle jdu, Heroda, Už vás doháním, vy holotojedná. To je hodnička. Zajíci utíkají 3 králové také a Herodes už ji dohání. Zajíci, rychle odhoďte stupu od banánů, zachrání nám život. Mě teda zajímalo, a teď život zachrání. To už ty dva zajíce nedohoním. Počkejte, až se uzdravím. To budu zase největší král celého světa. Zlý král, byl Herodes, se obelhal a pokud vím, už nikdy ho nikdo nikdy neviděl. Možná se za samou hlavou propadl. Možná až rovnou do pekla. Ale děti, slyšíte? Zajíci, poutníci, kde jste? Už jsem se vrátila. Hledala jsem vás před lesem a vy už jste za lesem. No, a málem to tam s náma, tedy